Zdravím vás. Začíná pořad Za hranicí a mým hostem je Vojtěch Lokša, můj kamarád, cestovatel a taky milovník Japonska a Číny. A právě o Číně si dnes budem povídat. Nazdar, Vojto, ahoj. Čau, Vláďo. Takže měl říct ni hao, jo, ale pozor, jako Čína dneska budeme probírat pouze před covidem. Mě jako Čína po covidu nezajímá, já chci vidět tu starou dobrou Čínu ještě předtím, než někdo ve Wuhanu sežral netopíra, protože, a víš co, začneme gastrem, jasně, hele, dá se vlastně, nebo umí Číňan jíst polívku hulkama, třeba vývar? Tak se na český vývar nebo na čínský vývar? No dobrá, tak jaký je rozdíl mezi takovými vývarama? No, v Čechách jíme polévku před hlavním jídlem a jíme lyžičkou, je poměrně tekutá. Hulkama asi není moc důvod jíst tím, že servírujeme do takových mělčích talířů, takže bylo by to divné to jíst hulkama, ale samozřejmě Číňan by mohl těma hulkama vyjíst to husté z té polévky a zbytek buď to vypít, anebo vyjíst lžičkou. V Číně polévka je jídlo, které se dělí často mezi všechny u stolu, jako obecně se takhle v Číně stoluje, tak většinou se podává z takových mističek, spíš jako hlubších, takže snáze se to vezme do ruky a těma hulkama můžeš vyjíst, co v té polévce je, a zbytek taky můžeš vypít, ale většinou Číňani mají lžičku. A mají takovou lžičku, která je plazatější než naše lžička a drží se v levé ruce. Takže v pravé ruce máš hulku a v levé ruce máš lžičku. A abych odpověděl tvůj dotaz zcela konkrétně, jestli to Číňan teda s ním hulkama, tak ano, ale nejenom hulkama, a taky mají spoustu druhů těch polívek, takže některá je hustší, některá je řidší, mají spoustu takových kaší, které jsou skoro na hranici polévky taky, a tam je to třeba už jenom na tu lžičku. Víš, já jsem viděl jako video, kde takový borec jako z Číny ty hulky vzal a takhle to tam naházel, tu tekutinu úplně prostě celou prostě z té misky, že si tak jako nahazoval to tekuté prostě a jel a tak to vyjedl, jo, takže mě to fascinuje, jsem si říkal, polévka se dá jíst hulkama. Jo, tak tady tohoto video, co říkáš, to ani neznám, to jsem neviděl, ale dokážu si to představit, jako že to bude něco na show, jo, protože u nás máme teďka éru TikToku a Reelsu na Instači a podobných věcí a myslím si, že tady tohoto jsou věci, které v Číně frčely ještě dříve než u nás, jo, takováhle prostě videa předváděcí, takže tohle to tam byla vždycky taková docela velká věc a zrovna to, že takhle jíš polívku, tak je věc, kterou si zamachuješ především pro ty Číňany, jo, protože v Číně pravděpodobně víš, možná se k tomu dostaneme, tak je velice omezené spojení se světem, co se týče různých internetových aplikací, sociálních sítí a spoustu lidí se ptá, jestli to nějak jako vadí, nebo že ti Číňani jsou v pohodě bez toho Facebooku, ale oni mají svůj internet, celý svůj internet se všima těmihle aplikacemi. Jo, a oni nepotřebují často, někdo jo, někdo ne, ale leckdy prostě nepotřebují náš Facebook nebo něco, takže když něco Číňan natáčí takovéhle virální videa, tak je velká šance, že to je video, které míří vlastně na Číňany a není. Takže musí zaujmout Číňana a musí to být něco exotického pro Číňana. To znamená, že to pravděpodobně není nic jako běžného, že by se takhle jedla polívka. No, jasně. Hele, a jak je to s pejskama a s kočičkama? Jako papá se to hodně? Čekal jsem, že tenhle ten dotaz přijde. Sorry, jo. Ne, v pohodě, to je naprosto legitimní otázka a já bych asi rád, jak kdyby se na tohle lidi ptali častěji, tak jak se na to ptáš, jo, protože u nás jsme rádi ze vším všichni rychle hotoví a prostě v Číně žerou psy a hotovo a více jako lidí často u nás nepotřebují vědět, jo, takže abych odpověděl na tu otázku, tak ano, v Číně se psi jí, ale není to zdaleka tak běžné, jak si lidi u nás často představují. Je to zaprvé věc, která je hodně regionální a je to v několika čínských oblastech a za druhé je to hodně sezónní, protože to psí maso je hodně tučné a hodně takové hutné a je to typicky zimní jídlo. A ve spoustě míst na jihozápadě Číny se dá psí maso sehnat během zimy, právě z tohle důvodu, že to je prostě jako zimní záležitost. Nicméně po zbytek roku třeba neseženete. A já jsem shodou okolností, když jsem v Číně studoval na prvním místě, já jsem studoval na dvou školách v Číně, tak na té první to bylo zrovna ve městě jako Yang, které je známé tím, že je to prostě takové hlavní město toho, kde se jí ti psi. A tam zatím jezdili čínští turisti.
No, kteří prostě Číňan, který v životě psa nejedlo a takových je opravdu hodně, tak si řekl, to je zajímavá věc, takže to udělal jako tu turistickou věc a že prostě tam se to psí maso dalo sehnat celý rok. Nebylo běžně v restauracích, ono je poměrně drahé. Jo, nestane se ti, že bys tam sehnal něco, že bys to dostal omylem. A i pro ty Číňany to byla taková věc, za kterou tam jezdili jako čínští turisti. Takže zhruba takto. Samozřejmě jsou místa, kde to je víc, kde to je míň, ale je to poměrně okrajová záležitost. Ve velkých městech na východním pobřeží Číny, tak prostě už často je dneska běžné, že lidi mají psy jako domácí mazlíčky a přijde jim to jako barbarská praktika, stejně jako třeba lidem u nás a tak dále. Takže nechci říct, že to neexistuje, ale ten rozsah je podstatně menší, než si lidi u nás často myslí. A ptal ses na kočky, to je druhá část dotazu, tak s tím jsem se setkal jednou v Číně. Jednou jsem to viděl, že to v restauraci měli. Bylo to na ostrově Hainan, což je ostrov jižně od čínského pobřeží. A je to oblast spolu s přilehlou ještě další provincií Kwantung, která je proslulá tím, že ti lidi tam opravdu jí hodně různých zajímavých specialit a ty kočky jsou očividně jednou z nich, ale jak říkám, setkal jsem se s tím pouze jednou. Takže tak. Já jsem se se psem setkal právě v Severní Koreji, kdy nám to bylo servírováno jako opravdu echtovní specialita, ale říkáš různé další jako zajímavosti gastronomické. V případě Číny, sázej, dávej, co je to gastronomická zajímavost? Teďka jsem si tady tohle otázku trošičku naběhl, abych ti řekl nějaké perličky hrozné, ale jako v drtivé většině Číny to bude fakt nuda, jo? Protože Číňani mají rádi vepřové maso, mají rádi zeleninu na malinu způsobu a umí skvěle udělat. Já jsem se naučil v Číně jíst zeleninu víc než třeba kdy dřív. Ale samozřejmě máme tady nějaké speciality, ale jsou to taky okrajovky. Když člověk přijede třeba v Pekingu, je tam jeden takový trh, který je známý tím, že prodávají různé hmyz. Tam jsem byl, jo, to bylo šílení. Zase, jo, tyhle ty věci jsou specifické třeba spíš pro jižní Čínu a pro vnitrozemí a v tom Pekingu je to taková právě atrakce pro turistu zase, jo, že jak tam jsou turisti jak cizí, tak i čínští. Jo, tak je to pro ně něco exotického, co si můžou vyzkoušet, ale běžně to neseženeš. Z toho ten hmyz samozřejmě takový extrém není, ten se občas sehnat dá a je to většinou zase třeba tady, jak se to jmenuje, cvrčci, nebo bouci morušoví, ti se dají sehnat poměrně běžně, ale to je běžná věc i v jiných částech Asie. Z těch extrémnějších bys mohl narazit na nějaké třeba pavouky, mohl bys si narazit i na obdobu filipínského balutu, kde jsou nějaká kachní kuřecí embrya, ale je to, řekl bych, velmi okrajová věc. Taková běžnější věc, která Čechům nebo Evropanům přijde zvláštní, tak je třeba smradlavé tofu. Doslova se tomu tak říká, je to zkvašené tofu, které se pozná podle toho, že smrdí, jak by člověk soudil. Ano, třeba právě zase, když jsem mluvil o tom městě, kde jsem studoval jako první, tak tam jsem mezi univerzitním kampusem a městem vždycky musel procházet takovou uličkou a tam byl stánek, kde smažili tady tohleto smradlavé tofu a naproti přes ulici byl velký kontejner s odpadem. A chodil jsem kolem toho několik měsíců a nevěděl jsem, jako, co z toho čichám. Jo, jestli to nebo tady toto. V různých částech Číny mají více či méně smradlavé, taky to nemají všude tady tohleto. Smradlavé tofu taky dělají na Tajvanu. A tam osobně musím říct, že mi nepřišlo tak smradlavé a vlastně mi docela chutnalo. To čínské smradlavé tofu už tak dobré za mě není, ale s ním se to dá. No a pak docela třeba i na severu Číny si ženete třeba oslí maso, hadí maso a vnitřnosti se taky dají sehnat, to je zase třeba spíše jich a přemýšlím, co dál. Jako z těch jídel, které se běžně dají sehnat, tak už asi nic moc tak extra zajímavého tam asi není. Holubí maso jsem taky viděl několikrát, ale to je zhruba, co mě napadá teďka. V
pohodě, v pohodě. No já si jako pamatuju, že jsem ochutnával mořské koníky a ty zůstávaly mezi zuby a neměly žádnou chuť, takže to byla bída. Jo, tak s mořskými koníky jsem se nesetkal, neznamená to, že to neexistuje, to nevím, já jsem přece jenom, byť jsem v Číně jako dobu strávil, tak člověk, když tam studuje, tak tráví čas na některých konkrétních místech a i když se studuje po celé Číně, tak nemá možnost ta jednotlivá místa poznat tak do hloubky a opravdu jednotlivé regiony v Číně se hodně liší, takže samozřejmě to existovat může, já jsem se s tím nesetkal, ale ještě mi napadla jedna věc, jak známe třeba z Indonésie cibetkovou kávu, v Tajsku mají obdobu v podobě sloní kávy, která funguje prakticky úplně stejně a v Číně jsem se setkal, byť jsem to neskoušel, tak na několika místech měli kočičí kávu, která takto prošla trávicím traktem kočky, ale jestli to je k něčemu dobré, nebo to není k něčemu dobré, to bohužel nejsem schopen říct. To jsem nikdy neochutnal, ale jako jasně cibetková je známá, že jo, cibetka to spapá, pak se počká, pak se to sebere, pak se to vypije, ale pojďme na něco teda méně kontroverznějšího, rýže, jo, jako když se řekne jako rýže, jak moc si to s Čínou spojovat? Dost, spojovat si to určitě můžeme, ale no, řekněme, že už jsem říkal, že Čína má spoustu regionů, spoustu provincií, spoustu oblastí, ale takové běžné jedno z hlavních, jedno z nejčastějších dělení Číny je na severní Čínu a jižní Čínu a tu hranici zhruba tvoří řeka, která se jmenuje Dlouhá řeka. Je to ta řeka, o které se učí u nás, že se jmenuje Yangtze-Tiang. Ale to se vztahuje jen k tomu spodnímu toku řeky. No a Dlouhá řeka prostě rozděluje Čínu na takové dva celky, jak gastronomicky, kulturně a tak dále. A pro jižní Čínu je typické pěstování rýže, pro severní Čínu je typické spíše pěstování pšenice. Není to 100% rozhodně ne. Na severu Číny se taky s rýží setkáte, naopak na jihu se taky setkáte s nějakými nudlemi a tak dále. Ale čím dále víc jdete na sever, tím je to markantnější. Na severu Číny převažují právě různé věci jako nudle a takové ty různé kynuté bochánky plněné a tak dále, zatímco na jihu je opravdu jídlo obsahuje více rýže. Když ale jdete do nějaké čínské restaurace, kde si objednáte hromadu jídla na stůl, tak a která sdílíte potom celý stůl dohromady, tak je docela běžné, že vám třeba rýže přistane až na konec, jo? Protože je to něco tak jako na dojezení. Když jdete do lepší restaurace, tak někdy se ta rýže neobjednává vůbec, nebo prostě tak si objednáte tak, abyste si to jídlo měli na co položit, jo? Aby se tak neřeklo. Takže rozhodně jako rýže v Číně je a její spousta se jí konzumuje, ale není jako úplně nutně ve všem. Když půjdete domů z hospody ve 3 ráno, tak v Číně docela běžně bývaly stánky na ulicích, stejně jako třeba v Tajsku, ve Vietnamu a v dalších zemích východní Asie, kde vám i v 3 ráno často něco udělají, nějaké jídlo, buď to je to grill, anebo je to často právě třeba smažená rýže. To je takové velmi časté pouliční jídlo, s kterým se setkáte, řekl bych, skoro všude. Takže tak to. Víš, jako když napadl mě rohlík a rohlík mi k Číně vůbec nesedí, pletu se? Rohlík, no nic moc takového. Víš, pečivo, všeobecně, tak pečivo, prosím. Ne, já jsem si teďka představil ten obchod, kde se nakupuje a představil jsem si všechny ty služby dovážkové v Číně, které tam hodně fungujou, ale taky to fungovalo hodně dřív než u nás, jo, takže proto jsem se na chvíličku zasmál, ale když vezmeme rohlík jako pečivo, tak jsou pekárny v Číně a čím víc času jsem tam trávil, tak čím později v té době, kdy jsem tam žil v Číně, tak jich bylo víc, těch pekáren. Rozšiřovalo se to. Nicméně často to pečivo bylo takové prostě měkké, jak představ si nějakou třeba zabalenou bulku v tom plastu. Americký způsob. Americký způsob, dalo by se říct, takové pečivo bez chuti a zároveň prostě ani si toho jako pořádně nekousne, že je to takové měkké a hlavně mě, vždycky, když jsem to měl, tak mi přišlo, že tam do toho dávají nějaký hnusný tuk, že to mělo vždycky takovou pachuť. Taky v těch pekařstvích měli nějaké sladké věci, na to jsem nikdy neměl moc odvahu, ale byla sranda, vždycky, když měl někdo narozeniny, já jsem na té první koleji, co jsem bydlel, tak tam bylo hrozně moc studentů z jihovýchodní Asie, protože my jsme byli kousek od hranice s Laosem,
že byli tam Laosani, Kambodžani, Vietnamci a Tajci hodně. A ti měli takový zvyk, že když měl někdo narozeniny, tak kupovali dort v jedné z takových pekáren nebo cukráren. A to byl takový piškot, který byl přesně takový, jak jsem popisoval, prostě nějaký hnusný bez chuti, nad tím krém, který byl ještě odpornější. Mezi tím byly 4 kousky nějakého ovoce, to bylo jediné z toho, co se dalo jíst, a pak zase nějaká vrstva tady těchto věcí. Jo. Takže já jsem pak, jako když někdo slavil narozeniny, tak už jsem radši vymýšlel, proč dneska zrovna nemůžu. Jo. Takže tak to. Ale, takže tak, říkáš, že bys radši sfouknul svíčku ze smradlavého tufu, jo? Jo. Když jsi někde ve větších městech, tak ty pekárny tam jsou a jsou už i poměrně kvalitní. Ono jinak to bylo před 10 lety, jinak už to bude dneska. Stejně tak podobně se třeba šířila káva. V Číně není kávová kultura prakticky, nebo dlouho nebyla. A když jsem tam byl poprvé, tak sehnat dobrou kávu byl vždycky hrozný problém. A tady jsem se třeba o 5 roků vrátil později do stejného města, tak už tam uměli udělat kávu, jako opravdu třeba nějaké amerikánu nebo něco takového. A ve větších městech už klidně máš třeba i nějaké výběrové kavárny, jo, ale podobně se to šířilo a myslím, že s tím pečivem to bude podobně. Já ještě musím poznamenat, že já jsem nikdy netrávil moc času ve městech jako Peking a Šanghaj, protože jsem tam nechtěl studovat a jezdil jsem tam vždycky jenom za kamarády a nebo když jsem tam měl prostě nějakou cestu pracovní a tak dále. Takže tak, ale tato města, já jsem do nich nikdy moc nechtěl, protože tam bylo vždycky hrozně moc cizinců a prostě nebylo to pro mě taková Čína, jako ty chudší části a ty vnitrozemské části Číny, takže samozřejmě ty věci v těchto těch městech potom fungovaly taky trošičku jinak. Jasně. Hele, co Čína a pizza? No. Ale to se dalo sehnat docela běžně, bych řekl. Jako měli jsme u obou kolejí, kde jsem bydlel, tak do 10 minut byla nějaká pizza. Občas ty kombinace, které na to dávaly, tak byly trošičku bizarní. Asi mě teďka nic moc nenapadá. V Číně je obecně problém hodně s mléčnými výrobky, které moc nejsou k sehnání, takže spíš to bylo slabší s tím sýrem. A když už nějaký sýr byl k sehnání, tak to byl prostě univerzální sýr, jo, že jsi neměl moc na výběr. A tak to bylo i na té pizze. Ty pizzy asi podle mě nestojí moc za řeč, ale zajímavé je třeba, jak Číňani dělají stejky, jo? Tak stejky vždycky upravují, takže dělají na takové železné plotince, což je v pohodě, na tom nic není. To je tradiční způsob přípravy ve více asijských zemích, že ti něco udělají na takové plotince a pak ti to na té plotince donesou až na stůl, na nějakou zeleninu a pro mě je to v pohodě. U toho stejku to má bohužel tu nevýhodu, že to pořád hřeje a prostě ti to ten stejk dopéká, což my jako nechceme, že jo. Ale v Číně nebo i na Tajvanu jsem se setkal s tím, že když se dáváš steak, tak k tomu máš vždycky úplně stejné přílohy a je tam nějaká zelenina a jsou k tomu vždycky špagety s takovou rajčatovou omáčkou. Protože prostě asi někdo naučil, že se takhle na západě jí steak, takže vždycky, když jsem si dal steak, což nebylo zase tak často, protože steaky byly docela drahé a hlavně nebyly jako moc dobré podle mě, tak to vypadalo nějak takto. Já jsem si vzpomněl na úplně úžasné jídlo, které jsem jedl v Číně. Já když jsem tam byl 7 dní v Pekingu, tak jsem zjistil, že na jedné stanici metra sedí na schodech babička, která má něco jako kýbl od Primalexu. A když to otevřela, tak to bylo plné sojovky a kleštěma z toho vyndávala vepřové řízky. A ty řízky byly nacucané sojovkou. Jo? A to bylo naprosto geniální. Bylo to samozřejmě takové jako špinavé od rány, ale tak konec konců jako proč ne? Bylo to chuťově boží, takže já jsem potom jako na tu stanici záměně jezdil a třeba docházel pešky dál jenom kvůli tomu řízku v tom kýblu od Primalexu. Geniální. Máš asi stejné zkušenosti, že pouliční jídlo tohle formátu v Číně je prostě jako luxus. Pouliční jídlo v Číně je dobré a nejenom to pouliční, prostě jakékoliv je takové menší restaurace, tak prostě to jídlo tam je super. Problém v Číně je velký jazyková bariéra obecně, takže to jsem zjistil. Když nevíš, co si máš objednat, tak se můžeš často dost jako spálit.
Kibble od Primalexu, s tím jsem se nesetkal, ale naprosto té myšlence rozumím. Jo. My jsme říkali garážové restaurace, jsme používali tady tenhle pojem, prostě jo, nějaká úplně zapadla garáž, kde jsou tři lavice, jedna paní s tou pánví s vokem, která tam nahází tu zeleninu, tím to maso a během 10 minut máš jídlo, které je super a je dobré. Jo. O tom, jestli je zdravé, o tom můžeme polemizovat. Samozřejmě v těch levnějších restauracích nebude žádný zázrak, ale prostě to jídlo je tam vždycky dobré. V Číně se samozřejmě může stát, že natrefíš na blbou restauraci, to je třeba rozdíl proti tomu Japonsku, řekl bych, jo, protože v Japonsku je všechno všude dobré, bych skoro řekl. V Číně může se spálit, někde to jídlo je lepší, někde je to horší, ale obecně je dobré a když víš, co si objednáváš, tak je to super. Může se samozřejmě nachytat na několika věcech a ta největší věc, na které se můžeš nachytat, podle mě je kuřecí maso s kostma. No, protože v Číně opravdu běžně máš kuře prostě celé nasekané s těma kostma a my Češi na to nejsme zvyklí a spoustu lidí si z toho pak odnese samozřejmě negativní dojem, když tady půlku večeře nedělá nic, že než se snaží ožudlávat z kosti, no, takže to je taková asi hlavní věc, co mě napadá. Pálivé jídlo taky může být pro někoho problém, ale opět, pokud se bavíme o těch nejnavštěvovanějších částech Číny, řekněme mezi Pekingem, Šanghají a nějaké okolí, tak to jsou oblasti, kde je kuchyně především sladkoslaná. A pálivou kuchyni najdeš hlavně na jihozápadě Číny. Jsou to taky oblasti, kde já jsem právě studoval a bylo to super, já mám pálivé jídlo rád, ale i tak to pro mě bylo občas někdy trošku záhul, protože kromě čili tam používají koření, kterému se v Číně říká chuaťiao. A u nás se tomu říká sichuanský pepř. On to není pepř, není to příbuzné pepři, ale ono to vypadá jako pepř, je to taková kulička. A z toho sichuanského pepře tě brní rty a brní tě jazyk. No, a samo o sobě je to takové třeba jako nezvyklé pro ty lidi, když do toho kousnou. Nicméně právě v té jihozápadní Číně tak mají rádi, oni tomu říkají mala. To je název pro tady tuhletu chuť, kdy se smíchá spousta čili se spoustem toho sichuanského pepře. A to pak jako lidi něco strčí do úst a neví, jestli je víc to pálí nebo je to brní, a neví vlastně, jestli ještě něco cítí a jestli ještě něco vnímají a oni opravdu v některých místech to mají jako rádi v dost velké množství, takže se na tomhle tom dá docela snadno spálit, takže pozor na to. Ale pokud lidi cestují do Šanghaje, do Pekingu, tak já tam v těch městech mám naopak problém, že když si dám nějaké sichuanské jídlo a čekám, že to bude pálivé, tak to prostě pálivé není. Takže si tam dám radši něco místního, což oni umí dobře. Co čínské restaurace v Česku? Je to hodně, hodně, hodně vzdálené od čínské jako gastronomie? Jo, tak ono není čínská restaurace jako čínská restaurace. Jo. Tady spoustu Čechů nepozná Číňana od Vietnamce, od Japonce, od Korejce, pomalu od Inda. U nás máme samozřejmě velkou vietnamskou komunitu a docela dlouho trvalo, než vlastně Vietnamci u nás si uvědomili, že by mohli dělat vietnamskou kuchyni a ne nějakou fejkovou čínskou. Nekomentuju ty takové ty bufáče u nás, kde si dáš M4, prostě kuřecí maso s bambusem. Nechci říct, že to s Čínou nemá nic společného, to zase říct nechci, jo. ale ti Číňani, kteří exportovali tyhle ty první recepty, tak zaprvé pochází často z oblasti Číny, která je i v Číně vyhlášená tím, že tam prostě nemůj vařit. To je jedna věc. Druhá věc je, že i tyhle ty recepty byly tak už upravené, jak tyhle ti Číňani cestovali po světě, že to nemá nic společného s těmi původními recepty a určitě to nemá nic společného s tím, co si dneska v Číně dáte normálně. V Čechách existuje několik čínských restaurací, já musím teda přiznat, že o nich nemám takový přehled, protože já jsem do té doby, než byl covid, tak jsem vždycky prostě měl možnost několikrát ročně vyrazit do Číny, takže jsem prostě nepotřeboval tohleto si suplovat a dohánět to a radši jsem si prostě počkal. Teďka, co začal covid, tak ta situace se trošičku změnila. Jsou, třeba v Praze mám jednu restauraci, kam si občas zajdu. A tam se paní pochází ze severu Číny, ale vaří takovou směsku, něco jich, hlavně spíš severní kuchyni. A pak ještě je v Praze jedna restaurace, kterou bych taky rád vyzkoušel, takže... Jak pak se jmenují?
Ta první, o které jsem mluvil, tak se jmenuje Hua Lunjai a je ve Vršovicích a je tam už docela dlouho, je to takový nemoc označený podnik a vaří tam dobře. Vaří tam paní mistrně bojových umění. Ta druhá je na Jiřáku a je to restaurace Chongqingská. Chongqing je město ve střední Číně, které je jedno z... Ono se strádo to město prezentuje jako největší město na světě a tak dále, což je trošičku zavadějící, ale tomu se můžeme dostat trošku později, když tak. A já se teďka snažím zjistit, jak se ta restaurace jmenuje, protože si nemůžu vzpomenout. Ona není tady tak dlouho a... Já jsem ní ještě nebyl, takže vlastně nevím. Nebe, jako doporučení a tipy na to, co se dá zkusit tady v Praze, tak to je geniální, že jo? No jasně, jmenuji se Čšťaoměn, ale... No to jsi nám toho řekl, tyhle. No tak můžu tě to pak třeba napsat nebo něco. Je to na Jiřáku, jo, na... Poprosil bych do komentářů. Je to na severní straně Jiřáku. Komentáře... Jasně. Ne, hele, ještě když jedem to, potom to vyřešíme, jo? Nebo potom, až vyjde rozhovor, tak tě poprosím, abys to tam střelil. Klidně nějaké další doporučení, kde vlastně v České republice zkusit něco jako echtovně čínského. Jo? Ale když přijdu do čínské restaurace, mě vždycky fascinovaly ty otočné, velké, kruhové desky na těch stolech. Je to něco, co je naprosto typické pro Čínu? Je to běžné v Číně v takových středních až dražších restauracích. V těch garážových, jak jsem o nich mluvil, tak tam ne, tam jsou normálně hranaté stoly, protože tam lidi chodí prostě, když se chtějí rychle naobědvat prostě po cestě z práce nebo během polední pauzy, chodí po menších skupinkách, objednají se 4 jídla, 4 lidi a nepotřebují ten velký kulatý stůl. On samozřejmě kulatý stůl je neefektivní, co se týče využití prostoru. Ale když je do nějaké střední třídy restaurace a do nějaké vyšší, tak řekl bych, že je to docela běžné. Je to samozřejmě od toho, že často ta čínská jídla jsou poměrně chuťově výrazná, ale mají různé chutě. Každé jídlo má, jedno jídlo je sladké, jedno je spíš jako pálivé, jedno je takové více zeleninové, jenom prostě dochucené nějakým třeba lehčím kořením a tak dále. A není zvykem, že by si člověk objednal jedno jídlo v restauraci, protože pak by z mého pohledu by mu to nechutnalo moc, protože prostě měl jen tu jednu chuť. Jo, která může být prostě třeba máš nějaké maso, které je sladké trochu, což jako za mě je v pohodě, já s tím nemám problém, je to docela fajn, ale když máš jenom to, tak se připadá, že jsi sladké maso. Když to vyvážíš něčím kyselejším, něčím pálivějším, tak to tvoří takovou krásnou harmonii, ale samotné za mě moc jako ne, to dělají samozřejmě Evropani, když přijedou do Číny, tak si každý chce objednat jedno jídlo, ideálně si chtějí objednat třeba 3 stejné jídlo, což je pro Číně úplně nepochopitelné, když prostě sedíš 3 lidi u stolu a chtějí tam 3 jídla stejná, jo, tak to na vás bude čumět, že jako proč. Takže tak. A samozřejmě jsou i další komunitní jídla, jsou to takové ty, buď to grily, anebo co máte uprostřed stolu, nebo ty horké kotlíky, chloko, tak tam dostanete kotel s nějakým vyvarem doprostřed stolu, s bylinkama a objednáváte si syrovou zeleninu, tofu, nudle, maso, mořské plody, něco tam naházíte, za chvilku to vyberete, když se to uvaří. Je to komunitní společenská událost a je to vlastně super. Jako. Jasně, mě to připomnělo maso 3 chutí, jo? Nebo maso 5 pokladů, jo? A nevíš, jako, jo, to si jako pamatuju, jo, že přes střední školu jsem měl čínskou restauraci, ale OK, jo, zpátky do reálné Číny. Chodí Číňané na houby, jí houby? Číňani na houby určitě nechodí. Číňani obecně moc nechodí jako do přírody, která by nebyla moc skultivovaná a upravená. Možná někde na venkově by se s tím někdo mohl setkat, ale spíš si myslím, že ne. A houby mají Číňani super, mají napadá mě z hlavy takových 5 druhů základních hub. Ono jich samozřejmě bude více. A ty jsou za mě super. Jo, já třeba jako nemám na čampiony, nikdy jsem nechodil u nás na houby a ani ty další české houby mě moc nejedou. Nicméně v Číně zase houby umí udělat skvěle a ty houby jsou dobré. Takže ano, akorát si jen člověk nazbírá v lese, ale pěstují se na farmách. Hmm.
Já si ještě pamatuju z Číny, že každý jako stánek s nějakým jako občerstvením, nebo i třeba taková malinká jako rádoby trafika, kde koupíš všechno možné, tak měli takové malé jogurtíky v takových jakoby porcelánových lahvičkách, které byly vratné. Jo? To byla jízda, to bylo skvělé, vždycky se do toho zapíchlo brčko. Jo? Co to přesně bylo, nebo je to běžné jako v celé Číně? To je pekingská věc. Určitě jste měl v Pekingu, že jo? Ano. je to pekingská věc, je to jogurt, ale takový řídky, bez příchutě a nasládlý. Přiznám se, že nevím úplně, jakou má tradici nebo jakou má historii tento pokrm, ale mimo Peking se s tím člověk setkává velmi málo. Já už jsem ostatně říkal i to, že v Číně se obecně setkáváš málo s mléčnými výrobky. Spoustu Číny má intoleranci na laktózu a prostě čínská kuchyně tradičně jako neobsahuje ani to mléko, jogurty, sýry, nic takového moc ne. Dneska už to samozřejmě seženeš pro mě jako to pečivo nebo tu kávu, jo, ale vyběr je malý a je to poměrně drahé a půlka Číňanů to prostě nesní. Ale tady ten pekingský jogurt, přiznávám se, že nevím, jakou má, jaký je za ním příběh, ale je to hodně pekingská záležitost. O, tak to bychom mohli střelit i pekinskou kachnu, že jo? Což je jako úplně star jako v čínské kuchyni, vždycky to úplně jako high class se prezentuje, že dej si pekinskou kachnu, ty. To je pravda. Pekinská kachna, zase je to hodně regionální záležitost, jako já jsem třeba nejdřív strávil půl roku v Číně, 3/4 roku v Číně, než jsem vůbec ochutnal pekinskou kachnu. Mimo Peking jí máš, taky dá se s ní setkat, ale je to dost drahá věc za prvé, takže musíš do nějaké specializované restaurace. Nenajdeš to na menu nějaké restaurace, která na to není specializovaná. Ona ta kachna se připravuje do speciálním způsobem, je to dost komplikovaný proces. Natírá se takovou marinádou, máčkou, suší se a pak se do ní se nalije horká voda, vaří se to zevnitř, peče se to přitom v takové peci, takže se to dělá zevnitř i zvenku. Krájí se to potom na takové tenké plátky, aby tam byl kousek kůžičky, kousek masa, kousek tuku. A balí se to do takových pacek ještě s porkem nebo s cibulkou, s okurkama a s takovou hustou omáčkou. Jo, je to dobré, není to běžné v Číně, musíš opravdu nějakých, buď to dražších restaurací, nebo v Pekingu je samozřejmě víc a nejsou všechny nutně tak drahé, ale je to dobré, ale není to jako běžně k sehnání v Číně. A napadá ti nějaká jiná specialita, která by byla takhle vymazlená, jako právě pekingská kachna? To je dobrá otázka. No já musím přiznat, že já jsem teda jako nikdy moc nepronikal do vaření té čínské kuchyně, jo, protože v Číně to jídlo je levné a já jsem bydlel vždycky na kolejích, takže ty podmínky k tomu vaření tam byly takové, že prostě se tam pere 50 lidí o 4 sporáky, nebo si musíš koupit jako sporák svůj na pokoj nebo nějakou varnou desku a vzhledem k tomu, za kolik peněz se tam člověk byl schopen najíst a ještě si u toho pokecat s kamarády a bylo to jídlo dobré, tak já jsem si tam nikdy nepotřeboval vařit, jo, takže nedokážu ti asi úplně odpovědět. U té pekingské kachny to samozřejmě vím, protože pekingská kachna je fenomén. Spoustu jídel, která se vaří v Číně, tak má nějakou takovou speciální historii a speciální postupy, ale úplně to bohužel neznám. Jasně. Ne, tak jako mě napadá, že když průvodcuješ po Číně, že jo, a vedeš skupiny, tak někde v nějakém regionu, že jo, je něco úplně vyhlášené, že jo. Když vezmeme Číňani tady do České republiky, tak pojedeme na tvarůžky, jo, prostě třeba to mě napadlo, že jo, jo, prostě, že jako jasně, takže to, ale ještě co se týče nápojů, jo, protože já jsem byl fascinován v Číně, že vždycky se říká čínský anebo japonský čajový obřad, jo, a pak vidíš v té Číně, že oni vezmou zavařovačku, nasypou do toho prostě čaj, který u nás jako se prodává za raketu, zalijou to kilem horký vody, zatřepou s tím, jo, a vypijou to a si říkáš, jo, tak takhle vypadá ten čínský čajový obřad. To je dobré, je to docela výstižné a vtipné. Já bych jako s tímhletím z principu souhlasím, jenom bych jako řekl, že ten čaj, který takhle připravují, tak často není ten drahý čaj. Jo. Když mají Číňani, když si koupí drahý čaj a v Číně se dá koupit opravdu drahý čaj a velmi drahý čaj, tak většinou ho umí připravit. Jo. To zase jo, ale to, na co si ty narazil, tak je naprostá realita. Normálně si Číňani totiž mají rádi horké nápoje. Oni Číňani pijou horkou vodu, zcela běžně,
Na každém nádraží, na každém letišti, v každém vlaku máš nějaký kontejner s horkou vodou, která je všude zadarmo. Je to takové, řekl bych, skoro až základní lidské právo. A když někde není, tak prostě u nějaké trafiky. To zní vtipně s Čínou ve spojitosti. Jo, takže pardon. Číňani opravdu pijou horké nápoje, Číňani nemají rádi moc naopak jako chlazené nápoje, takže je často problém sehnat chlazené pivo třeba, dneska už taky ne, ale dřív někde na venkově to byl problém. A protože tě to v zimě tě to ochlazuje ještě víc, v letě ti to zase dělá prostě moc velký teplotní rozdíl v těle. A Číňani pijou opravdu horké nápoje pořád. Když jsem byl nemocný v Číně, řekneš, omluvíš se učiteli ve škole a řeknou ti, jo, v pohodě, tak pij víc horké vody. Jo, to je všelé, to je odpověď na všechno. Prostě máš horečku, kašleš, máš vši, cokoliv, prostě pij jako víc horké vody a bude to v pohodě. No a takže horká voda je všude a jelikož horká voda samotná nemá moc výraznou chuť, většinou teda, nebo neměla by mít, tak samozřejmě Číňani si to rádi zpříjemní tím, že se tam dají třeba ten čaj a pak to leckdy funguje tak, jak říkáš. Číňani opravdu mají takové lahve na vodu, které jsou z plastu nebo někdy ze skla. Je to trošku jako ta zavrvačka, co si říkal. A ty mají, každý Číňany má, já bych tady doma taky jich pár našel asi ještě. A někdy mají vystavený třeba filtr na čaj, nicméně to už jsou takové ty víc fancy. Mnohdy je to tak, jak říkáš, jenom nasypou tam čaj, zalijou to horkou vodou, neřeší, kolik to má stupňů, jestli 50 nebo 120 a to prostě popíjejí, když to vypijou, tak tam buď to dosypou další čaj, nebo nedosypou další čaj, ale jen to znova, no a přelijou, takže ano. V Číně máš opravdu široké spektrum čaje i do kvality a nakoupíš tam opravdu neskutečně drahý a velmi dobrý čaj a velmi kvalitní, ale taky tam prostě v každé trafice koupíš nějaký pytel nějakého úplně random čaje, který pak si takhle můžeš popíjet celý den. Co je to neskutečně drahý čaj v přepočtu na koruny na 100 gramů? To mohou být za 100 gramů klidně 10 000 korun. Jo, máš různé typy čaje, hodně jsou třeba, většina čaje s časem ztrácí hodnotu, měla by být nějakým způsobem čerstvá, ale pravděpodobně si slyšel o čaji, kterému se říká Puer. Přesně tak, který se produkuje na jihozápadě Číny, v provincii Yunnan. A ten se lisuje do takových koláčů a ten naopak čím víc drahý, tak tím je zase dražší. Jo. Takže když jdeš někde v Číně do nějakého speciálního obchodu, najdeš tam ty koláče lisované těch puérů, které stojí plně 10 000 korun. Jako ta cena roste neomezeně. Zkus si to představit třeba jako víno. Jo. Máš úplně levné hnusné víno, pak máš nějaké víno, které stojí 200 a je vlastně úplně v pohodě. Pak máš víno za 500, které je vlastně dobré. A pak máš víno, které stojí 50 tisíc. Jsou Číňané z toho hodně v šoku, když na ně začneš mluvit čínsky? Ti lidi často nerozumí tomu, že existují lidi, kteří nemluví čínsky. Oni žijou ve své bublině. Cizinci, co jezdí do Číny, tak jezdí na pár míst. Bylo ho nepotkáš, jo? Potkáš nějaké hippíky. Velká část Číňanů nikdy nebyla mimo Čínu. Čína je kontinent skoro sám pro sebe. Nikdy nepoznali nějakou větší svobodu. Nemůžeš vědět, že ti něco chybí, pokud nevíš, že něco takového existuje. Velká míra propagandy. Západ nám nucuje něco, jak máme dělat, a přitom na západě podívejte se na ně. Číňani se mezi tím docela navykli mít jedno dítě a zjistil, že jim to docela vyhovuje. Teďka je čeká trošku problém se starnoucí populací. Potřebuju udělat víc dílů o Číně s tebou, protože nemůžeme absolutně do jednoho dílu pojmout všechno. Prostě musíme.